A jaký všechny ty privilegia, si, na které si teď pomeneš, můžeš získat díky té uniformě? Tak je kafe zadarmo, jídlo? Tak uh, třeba automobilky nám dávají třeba, já nevím, 500 tisíc levů na auto, když kupuješ. To je celkem dobrý, že třeba pak uh, kafe, dobře, koupí ti kafe zdarma třeba, nebo dostaneš to kafe zdarma. Um, jídla, třeba jdeš a oni ti dají třeba slevu. Já chodím všude, že jo, tak tam dávají slevy třeba 10, 15, 20 na jídlo, ti dají slevu, vyšak. Takže máš mm. slevy. v té, v té armádě, když seš, tak máš slevy. Oblečení, dají ti slevu někde, vyšak. Třeba když jdeš do gapu, tak tam ti dávají, myslím, 15 slevu. Ukážeš kartičku a oni ti dají 15 slevu. No. Jo, takže stačí ukázat ten průkaz, ale nemusíš tam chodit v uniformě. Ne, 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 jo, ukážeš jim kartičku, že máš, že jo, jsi voják a oni, jo, super, tady to máš. Okay, okay. A jak se chovají lidi, když jdeš v v uniformě? Je to jako, že ti opravdu děkuju za tu službu? Hele, můžu ti říct, to záleží. A taky můžu ti říct příklad, tak jak jsem byl na škole na seržanta, jsem byl v uh, Tinker Air Force Base, to bylo v Oklahomě. No a já mám přízvuk v angličtině, když mluvím, že? No a tak uh, co se stalo? Tak jsem byl po službě, to bylo po čtvrté hodině, jsem vlastně dodělal tu školu a šel jsem do, uh, do Saboji, nebo kde jsem to byl. Tak jsem si objednával, no a byl tam, byl tam borec, který, mu se nelíbil můj přízvuk. A řekl mě, že takovýhle, že, že, že my senka se cpeme, bereme jim práci, jak táhnu zpátky do Ruska. Říkám, no. tak tam nezní moc rusky, ale dobře. A říkám, OK, ok, tak v pohodě, jak jsem odešel. No a ten podobný borec, nebo my to byl stejný, nebo zase další borec, já jsem tam šel zase druhý den na oběd už, ale v uniformě, že jsem znova sendvič, tak jsem tam šel. A zase, pak mi říká, že to je úžasný, takový imigranti jako ty potřebujeme, aby, aby, se k nám přidávali a zaslouží si to svoje občanství. Říkám, tak víš co, to máš dva extrémy, říkáš. Mm. <laughs> a tak tak, no, hele. Ale jinak si tam lidi váží jako vojáku. Jo, hele, můžu ti říct, že jakože jo, vážej. Třeba říkám, já, já ráno a si, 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 rád na tu cestu, když jedu že o tu hodinu na základnu, tak si rád dávám kafe, tak třeba skočím do pít kávy, nebo si dávám Starbucks. A kolikrát mi stalo, že si to ukážu a někdo mě koupí tu kafe, nebo poděkují mě za službu a takový, jako, že fakt si váží u těch, těch vojáků, tam poděkují hodněkrát. Stalo se mi, že mě třeba někdo. Může, prostě si může mluvit nebo ne? Můžeš. Můžeš, říká, fuck you, baby killer. Říkám, ty, za co? Víc protože mám uniformu. Prostě vyfakoval mě a nadal mě, ale tak na to má právo, proč to děláme, hele. Má právo na to se vyjádřit. Vyjádřil se, řekl mi to, tak, tak co, tak to řekl. No.